Ahoj, já jsem Petr. Vítám vás u dalšího videa a tohleto je Asus Zenfun Live. Já jsem tady dneska v obležení těchto z těch dalších dvou zařízení: foták a telefon. To, proč je tady mám a to, proč je tady mám takhle kolem sebe. Značí to, že dneska tady mám telefon, který je trochu odlišný. Já mám vždycky radost, pokud mi do studia dorazí něco, co je alespoň trochu odlišný než nějaký další jiný výrobky. Protože co si budeme povídat u těch mobilních telefonů poslední dobou, je inovace dost mizivá, nebo můžu říct, skoro i mizerná nic nějak moc dalšího nového objevného není. Vzpomeňme si, když jaká jaký to byl objev, když domů byl přišel foťák nebo přišel barevný displej. Tohle to se nějakým způsobem nekoná. Na druhou stranu, samozřejmě, čím ty telefony jsou lepší a lepší, tím je horší tam e, něco přidávat. Já si myslím, že další věc, která by do mobilních telefonů přišla, určitě by ji všichni ocenili, kdyby přišel konečně nějaký výrobce s baterkou u telefonu, který vydrží fakt opravdu hodně dlouho. Ale to, že tady mám tyhle ty e, dvě věci kolem sebe, tyhle ty dvě, můžu říct, kamery, e, je to, že tenhle ten telefon je trochu specifický tím, že se zaměřuje zejména na mladou generaci a na natáčení videí. Já si teď tohle dám stranou. Když se vrátím ještě k designu, tak samozřejmě úplně opravdu připomíná to, prostě připomíná to iPhone. Připomíná to vzhledem iPhone, připadá to i velikostí iPhone, když ho tady sundám, z tohohle stojánku, tak se opravdu můžete podívat, že ty telefony jsou skoro identicky stejně velký. Samozřejmě tenhle ten telefon je trochu z jiné kategorie, to je jasný, protože samozřejmě cílí na mladou generaci, ale než se dostaneme k tomu, čím je úplně specifický, tak si ho trochu popíšeme. Tělo telefonu je plastový a to jak rámeček, tak tady tenhle ten zadek. Baterka je nevyměnitelná, kapacita 2650 mAh. A když se podíváme, co tady kolem dokola je, tak tady samozřejmě slot na dvě SIM karty nebo takový ten hybridní, to znamená SIM karta a paměťová karta. Ze zhora tři a půlka Jack, to si myslím, že určitě teenageři oceněj. Tady klasika z vrchu, dírka na mikrofon, ze spoda dírka na mikrofon kvůli odfiltrování ruchu, to už jsme se vysvětlovali. Tady jsou zesilování, zeslabování, tlačítko zapínání, ze spoda potom konektor, bohužel pořád micro USB, ale zatím jsme zvyklí, že u telefonů téhle kategorie cenový už můžu vlastně prozradit, že ta cena je 3990, tak zatím v této cenné kategorii se USB-C zatím moc nedočkáváme. Dále tady reproduktor, který je mono a to je vlastně z, týhletý, z tohohle obvodu všechno. Ze zadní strany poměrně hezky udělaný logo Asusu a fotoaparát, který je 13 megapixelový Focus 2.0 s diodou. Z přední strany potom je fotoaparát zase s diodou, ale tentokrát jenom 5 MP. Když se podívám do telefonu, tak ten si můžu zapnout v tuhle chvíli. Aktuálně, když si pustím aplikaci CPU Z, tak se dozvím, že jej pohání čtyřjádrový procesor ARM Cortex A7 o taktu 1,4 GHz. Grafický procesor potom Adreno 305, a telefon je vybaven 2 GB operační paměti a 16 GB interní paměti. Ty lze samozřejmě rozšířit až do 256 GB paměťovými kartami. Poměrně dobrý, to co v tomhle tom telefonu shledávám, je výkon, protože když si pustím aplikaci Antutu Benchmark, tak jsme se dostali na relativně zajímavých 57 678 Což si myslím, že opravdu na cenu toho výrobku 3990, je poměrně slušný. Tak znamená, běhají na tom i hry. Nemusíte se vůbec ničeho obávat, že by se to nějak sekalo. To, co na tomhle telefonu je výjimečné pro teenagery, je tady ta aplikace Beauty Life. Asus nám tvrdí, že je prvním výrobcem na světě, který dokáže v reálném čase. Uh, upravovat video, uh, které vy live streamujete například na sociální sítě nebo kam jinam vlastně. Uh, protože v momentě, kdy tu aplikaci pustíte, tak se vám tady vyberou tři, uh, tři vlastně sociální sítě, YouTube, Instagram, Facebook, vy si můžete vybrat jednu z nich a na tuhle sociální síť potom rovnou streamovat video. Já si tady můžu vybrat například Instagram, a tady se vám objeví takovýhle uh, kolečko a díky tomu vy si můžete v této aplikaci uh, nastavit 0 až 10, jak to bude vyhlazovat uh, váš obličej. To znamená, pokud uh, holky mladý například uh, trpějí uh, špatnou pletí, určitě tahle ta aplikace krásně to vyhladí, pro starší vyhladí vrázky, že já si myslím, že každá cílová skupina si v tomhle najde to své. Další funkce, které mě na tomto telefonu baví, jsou gesta. Ta se, ta se dají nastavit samozřejmě přes nastavení. V momentě, kdy si pustím aplikaci Zen Motion, pustím si tady dotykové gesto, tak samozřejmě ty jsou plně konfigurovatelné a jich tady spousta. Mně se tady osobně bych se rád pozastavil, co se mi tady líbí, tak jsou tyhle ty zkratky, který, nebo gesta, který vy namalujete na obrazovku, která je zamčená, černá, vypnutá, namalujete tyhle ty gesta a spustí se vybraná aplikace. Nevýhoda je to, že ty gesta se nedají přidávat a musíte použít opravdu ty, která tady jsou předvolená, nicméně na to gesto si můžete Vybrat nějakou jinou aplikaci, tohle z toho problém není. Já teď v tuhle chvíli telefon vypnu, vidím tady dvojité V, je ke spuštění aplikace počasí, s kamera, vypínám a na černé obrazovce udělám takhle dvojité V a v ten moment mám puštěný počasí, udělám s hned se mi pustí kamera, to znamená, rychle se dostanu do jednotlivých funkce, kterou používám nejčastěji. Typicky zprávy, telefonování, to je to na vás samozřejmě. Ještě další věc, která se mi líbí tady na tom displeji, je to, že v momentě, kdy zapnu klasicky, tak tady vidím tři často používané aplikace. Tímhle s tím se dostanu do telefonu, tímhle s tímhle do zpráv a tímhle s tím se můžu dostat rovnou do internetového prohlížeče a surfovat. Když se ještě vrátím k hardwareové výbavě, Display je pětipalcový, je bohužel jenom HD. Samozřejmě Full HD by tady tomu slušelo víc, ale v této cenové kategorii si myslím, že se to dá i oželet. Bluetooth 4.0 na připojení sluchátek nebo dalšího příslušenství. No a mě nezbývá, než ten telefon zhodnotit. Já si myslím, že za 3990 korun se jedná o velice slušné provedení. Ještě vám řeknu, co je v balení. Tam, jsou, tam je nabíječka a datový kabel a samozřejmě návod k obsluze. Nic externát standardního tam není. A barva, nebo barvy, v kterých se ten telefon vyrábí, je černá, růžová a zlatá. Jestli vám dnešní video líbilo, určitě nezapomeňte nám dole pod ním nechat palec nahoru a nebo nám samozřejmě nechte komentář. Já se sám budu těšit u dalšího videa, Jmenuji je Petr, Huramobl.cz a čau u dalšího videa.